důležitá cena, i když není to jediné, co je pro ně důležité, ale cena je strašně důležitá. Tady je třeba pan Livingstone z uměleckého družstva Nutindo, který nám vysvětlil, že fair trade znamená dostatek peněz za jeho práci. Potom ještě řekl, že on vlastně je muž asi 70 let a ve fair trade je posledních 6 let. A řekl, že ve fair trade dostane vždycky tolik peněz za tolik kilo kávy, kolik odnese. A že na rozdíl od jiných třeba překupníků si tam nenechávají třeba 20 kilo jako poplatek. Takže dostanou opravdu, že tam jsou se stále ve váhu. Fairtrade zajišťuje těm družstvům minimální cenu, která je vždycky stanovená. Musí být vždycky vyšší anebo stejně velká jako tržní cena, pokud dochází na burze k různým výkyvům. Potom navíc k té fairtrade ceně dostávají farmáři sociální prémie, která je určena ne jednotlivým farmářům, ale tomu družstvu na nějaké rozvojové projekty. Tady je pro mě taková velká radost, že prostě už to jsou ti farmáři, kteří si ty peníze za první sami vydělali a za druhé si sami můžou rozhodnout, jak je použijí. A oni si pak třeba tu školu postaví už sami, nebo koupí si nějaký stroj, který jim pomůže, nebo si zlepší cesty, nebo vybudují zdroj pitné vody. Což je třeba tadyhle, co jsme nafotili my jako příklady